Dobrý den, zdravím vás Korálku Katlas. Jsme rádi, že se díváte na záznam videa, které otevíráme takovou panelovou diskuzi celou republikou o tom, jestli minerální korálky mají léčivou moc nebo nemají, na kolik procent. Máme tady v panelové diskuzi a vždycky tady budeme mít té diskuzi lidi, kteří jsou neutrální, lidi, kteří třeba jsou spíš na té vědecké straně a jsou lidi, kteří využívají minerály, mají s nimi zkušenosti a můžou říct jakoby pohled z té druhé strany. Takže vždycky se budeme snažit mít za stranu alternativní medicíny a za stranu, dejme tomu, možná vědeckého nějakého názoru, kde prostě zjistíme, že něco potvrdit jde, něco potvrdit nejde. Aby lidi věděli, kdo všechno se účastní té panelové diskuze, takže se představíme. Já jsem Standa Vavřík, mám ve firmě na starosti marketing a můj vztah k minerálům je takový silně neutrální. V těch panelových diskuzích budeme vždycky pozici takového mediátora, že kdyby náhodou někdo emocionálně třeba v budoucnu to nezvládl, tak mu vypnu zvuk, aby to rozdýchal třeba, pokud to přijde. A můj vztah k minerálům je o tom, že já se na to dívám z pohledu dvou stran. První věc je pohled marketingu. Za mě si myslím, že v České republice se nadužívají vlastnosti minerálu pro prodej. Že to je tvrdý marketing a lidi, kteří prodávají minerální korálky a neumí je prodat nějakou přidanou hodnotou, tak se schovávají za ty minerální korálky. Takže to je jakoby ten můj postoj. A jako osobně člověk mám rád alternativní medicínu, využívám bylinky, používám čínské houby rejší. Jsem typ člověka, který místo, aby si vzal chemický prášek, tak si radši vezme bylinky, místo léky na vysoký tlak, se radši jdu uklidnit a pustím si relaxační hudbu, takže jsem takový nestranný. A můj postoj k minerálům je takový, že se na něho dívám, možná si vzpomínáte, na velmi slavný film, který se objevil v roce 2006, film Tajemství, Secret, a tam je určitá taková část o kamenu vděčnosti. Je to film, kde v tom videu bylo řečeno, že nějaký pán prostě si vzal kámen do kapsy a vždycky ten kámen vzal do ruky a v té chvíli myslel, za co je ten den vděčný. Ráno, když stál na ten kámen, večer měl ten kámen. Takže vlastně ten kámen obyčejný, díky emocím, které celý den vyjadřoval, mu poskytoval dobrou náladu. Tak to je ten postoj. A ten film to ještě vypráví dál, že potom přijel nějaký kamarád z Afriky a uviděl, že má ten kámen vděčnosti, tak se ho ptal, k čemu to má, proč to má. A on mu to vlastně vysvětlil a ten kamarád odjel do Afriky. A pak mu psal asi za 14 dní, že jeho syn onemocněl, jestli by mu neposlal 3 kameny vděčnosti. No a ten, o který tam mluví v tom videu, řekl, jasně, pošlu ti to. Šel do řeky, vybral 3 nejlepší kameny, které se mu zdaly, aby to bylo osobní, poslal tomu člověku a pak mu ten kamarád mu psal za 5 let, že jeho syn se uzdravuje. Takže za mě mám i tenhle ten postoj, že zatím jsem přesvědčen, že to je 100% placebo, které může působit a nemusí působit. Takže to je jako já jako mediátor a teď poprosíme Blanku. Tak já všechny zdravím. Já jsem Blanka Korcová, mám uměleckou značku Navara Minerals. Já si myslím, že minerály mají nějakou určitou moc, ale samozřejmě je to hodně o psychologii, o nějakým vnitřním nastavení člověka, o tom, jak ten člověk k tomu přistupuje. Určitě si nemyslím, že by byly kameny všemocný, nebo že by dokázaly léčit vyloženě nějaký vážný fyzický věci, jako nemoci nebo tak. To určitě ne. Pokud člověk má opravdu nějaký vážný fyzický problém, tak prostě ať jde k doktorovi nebo do nemocnice. Jo. Já ty kameny beru jako určitou psychickou podporu, jako něco, co člověk může použít, přesně jak jste naznačil vy, jak byl v tom filmu ten kámen vděčnosti, že to je prostě nějaký talisman, který mu jakoby přidáme ty starosti a vlastně tím pádem nám to pomůže se s nima třeba líp vyrovnat nebo úplně se nesoustředit na nějaký ten problém, protože když člověk pak občas moc přemýšlí, tak je to spíš na škodu než k užitku. Takže v tomhle si myslím, že stojím taky někde na nějaký jako pomyslený hranici. Ano, ta myšlenka se mi líbí, mám ji ráda, používám ji, ale samozřejmě nikomu ji nenutím, pokud ten člověk mi řekne, že prostě v tohle nevěří, nebo že mu to nic neříká, tak já v tom jako upouštím a dál prostě tyhle věci s tím člověkem neřeším. A bavíme se o těch minerálech vyloženě jenom z pohledu
té líbivosti nebo vytvoření nějakého šperku, jako už vyloženě jenom jako, jo, fyzicky, jak ten šperk třeba vytvořit. Ale pokud ten člověk třeba je nakloněný, že se mu ta myšlenka líbí stejně jako mě, tak si o ní dál povídáme. Asi tak. Děkuju, teď ty, Ondro. Takže teda, já jsem Ondřej Mangl, jeden ze zakladatelů a majitelů firmy Korálky Cutlass, kterou doufám teda znáte, když se díváte na tohleto video. A svého času jsem se teda věnoval ve chemii. Řekněme, začínal jsem někdy v 14 letech. Účastnil jsem se chemické olympiády, účastnil jsem se dalších chemických soutěží, korespondenčního semináře. Jezdil jsem na kurzy, na soustředění, můžu říct, jakoby v té době té středoškolské jsem jakoby nejlíp byl asi ve třeťáku, kdy jsem skončil 10. v republice v těch soutěžích. Po střední škole jsem šel studovat chemii na vysokou školu, na Přírodovědeckou fakultu Univerzity Karlovy. Tam jsem si vybral nejprestižnější obor, který tam nabízeli, s bakalářským titulem, ten jsem vlastně dokončil, pak jsem pokračoval dál na magisterském studiu. Pořádně to baví, věda mě hrozně vždycky fascinovala, protože dokázala spousty věcí vysvětlit, jak co funguje, aniž prostě by člověk věřil nějaké víře. Na druhou stranu samozřejmě vím, že ani věda není všemocná a za těch x set let, že jo, co tady je s náma, jak se vyvíjí, tak můžeme říct něco vysvětlila, něco třeba zatím ještě ne, něco třeba vysvětlí v budoucnu, takže uvidíme. Třeba i u těch minerálů se ještě dovíme různé zajímavé věci, které zatím prostě u nich nedokáže vysvětlit. Ale v každém případě ani já nemůžu říct, že bych byl jakoby striktní vědec, který bych věřil jenom prostě, řekněme, vědě a všechno definoval podle vědy. Byť samozřejmě přijde mi to jako to lepší vysvětlení, protože tam vidím nějaké to opodstatnění, které si třeba i já můžu potom zkusit sám udělat a ověřit si. No, u té ezoteriky, tak jak vlastně ty minerály dneska prezentuje, mi vadí hlavně to, že ty informace jsou neověřené, každý si je může v podstatě vymyslet, vytvořit, jak chce a nikde není řečeno, že to tak být může nebo nemůže. A jakoby hádejme se pak z ezoteriky, jestli mají pravdu nebo ne, když vlastně ty informace nejde ověřovat. Není tam jakoby společný základ, nejsou tam jakoby žádné podklady data, na základě kterých bychom to mohli nějakým způsobem vlastně si říct, co je, nebo který ten ezoterik vlastně má tu pravdu, který říká to, co by teda byla realita, a který už ne. Jo, jestli minerál má 5 léčivých schopností, 10, 15, 20, vlastně každý prodejce si tam k tomu teďka mi přijde jako pomalu, že něco přihodí. Někdy minerály rozděluje ještě na různé odrůdy, někdy je bere prostě jako jeden celek, všechny druhy aspisu, nebo už to rozdělí po těch jednotlivých krajinový, obrázkový. Jako mně přijde potom, že se v tom prostě nedá vyznat a buď by teda bylo dobré, kdyby si někdo sednul a opravdu to pořádně nějak zpracoval, a nebo teda by bylo dobré se třeba zamyslet právě nad některýma těma otázkama té vědy a říct si, co třeba u těch minerálů je možné, co není, co třeba ještě věda nepotvrdila, co by mohlo být pravda. Takže jako tež bych se rád tady na tohle podíval z toho, řekněme, neutrálního hlediska a řekli bychom si vlastně, co třeba věda už nějakým způsobem objasnila, co ne, kde jsou nějaké možnosti, jaké jsou, co je o minerálech prostě pravda. I z toho úhlu pohledu. Tak děkuji, Ondro. A teď poprosím Katku, mikrofon. Tak, dobrý den, já se jmenuji Vojtková Kateřina a byla jsem k tomuto rozhovoru v podstatě přizvána jako člověk, který kameny používá, který cítí nějakou jejich energii a který s nima má tuto zkušenost vlastně jakoby z běžného života, z běžné praxe. Souhlasím s paní Blankou Korcovou, v podstatě řekla všechno to, co já si myslím. Mám k tomu hodně stejný přístup nebo hodně podobný přístup s tím, že beru to tak, že kameny se v podstatě nedají zaškatulkovat, nedá se měřit jejich energie, takovéhle věci. Já v podstatě beru, že proto to není sepsáno, protože je to o dané osobě a o tom, jak na ní ty kameny působí. Jo, a to je něco, co máme nebo nemáme od přírody a těžko prostě na to najdeme nějakou škatulku. Samozřejmě nebráním se ani jiným přístupům, ani vědeckým, ale myslím si, že vědou nejde všechno objasnit.
Thank you.